Pane Frtělo, jak hodnotíte velmi dramatický postup v poháru? Tak z mého pohledu to byl typický pohárový zápas, ve kterým domácí neměli co ztratit a kluky se na to připravoval, že se ten zápas může vyvíjet podle toho, jak si ho my sami uděláme. V domácím týmu nastoupili právě hráči a to byl Rešetár nebo Vladika, který, nebo kterých v tom fotbalu ubejil kteří jasně dokázali, v čem je fotbal jednoduchý, zároveň krásný a my jsme takového hráče zatím v jako našem týmu nenašli. Každopádně musím smeknout před klukama, že i do poslední vteřiny vyvinuli maximální úsilí, aby s tím zápasem něco udělali, takže 100% jsme rádi za postup. Bylo to pro nás poučení, byla to pro některý hráče nová zkušenost, co se týče dramatičnosti a pro diváky věřím, že to byl krásný zážitek se šťastným koncem pro nás. 20 minut před koncem jsme prohrávali 2-0, na druhou stranu divizímu soupeři už trochu docházeli síly, bylo to vidět, takže nebyl to pro vás ještě ztracený zápas. Ne, ne ani náhodou, ani náhodou fotbal je tak nevyspytatelný, že jsem zažil zápasy, když jsme vedli 3-0 a člověk se pak klepal. Důležité bylo jakoby nevzdát se a nemyslet si, že už je hotovo a to prostě jsem rád, že jedním golem se může kolikrát ten zápas tak změnit a otočit, že nemluvím o tom, že domácí opravdu toho měli plný kecky, takže takže vůbec nějaká odevzdanost nebo nevíra v to, že to ještě dokážeme zlomit, tam nemůže být. Co jste si říkal při gólu Hanzi Stejskala? <laughs> musím se přiznat, že možná už mě napadla i jakoby myšlenka zařvat na něho a tam neleze, protože jsme měli dva vysoký hráče za vápnem, ale taky už jsem párkrát jakoby, chtěl dát myšlenku svým hráčům ale ono to nedopadlo moc dobře, takže jsem to nechal a vyšlo to. Pak už asi jsme věřili, že to dopadne v prodloužení, když právě s odkazem na to, že domácí už docházeli síly. Jo, tak těch 30 minut určitě bylo pro nás taková nadstava v tom, aby jsme to v klidu co se týče postupního nějakého zdolávání toho našeho úkolu zvládli a věřili jsme, že že těch 30 minut bude hrát pro nás a ono se to splnilo. Před zápasem jste říkal, že dáváte šanci hráčům, kteří tolik nenastupovali, aby vám zamotali hlavy. Došlo k tomu? Tak možná někteří zamotali sami sobě, ale tohle je přesně ten reálný pohled, aby ti kluci nežili v nějakém růžovém světě, co jim říkám od prvního dne, tady co jeho působení, že tohle je dospělý fotbal, kde na nějakou krásu se nehraje v určitých momentech a tohle je pro ně škola fotbalu. Nemyslím, jako co se týče nějakých individuálních schopností, ale že proti ním stáli hráči, kteří něco ve fotbale dokázali a doufám a věřím, že i oni sami se z toho pouče.